Tento týden nabízíme Davidov instantní kávu různé druhy za 119,90, králíka chlazeného kilo za 189,90 a Borotalko Del Spray Roll-on. Sortimentu i z našich vlastních značek za skvělé ceny. Kaufland, moje první volba. A ten Takže pokud ještě někdo nezaplatil standardu do mě můj bodlo, tak až Michal to vedete, tak ho odpítíte a pustíte nám na ten stál do ušení. Každý všední večer od 26. do 30. srpna. La Tropical! Přihlaste se hned teď online na www.latropical.cz. La Tropical. Taneční kroky vás naučí všude, ale my vás naučíme tančit. Každopádně už teď je jistý, že po dnešním závodě bude hodně postupových bodů z kategorie B do kategorie A. Podle chvíli se přesně 11. jezdců povedlo se tím, že je méně jak 110, respektive do 110% nejrychlejšího jezdce. Samozřejmě ještě záleží, jestli ten nejrychlejší jezdec ještě nezvyklý. A kategorie se mají tak, že kdo jezdí pomaleji o 25% než nejrychlejší, tak je v kategorii C. Kdo jezdí teda o 10, více o 25 méně, procent rychleji kategorii B a ti nejrychlejší se musí vejít o 110% času toho nejrychlejšího jezdce. No a z kategorie C do kategorie B se postoupí už po prvním závodě, který se vám povede od 1.125 a z kategorie B do kategorie A se postoupí po pozoru od 1.125 méně o 110% a pokud se vám pak třikrát po sobě nepovede to procentuální výkonnost dvají, takže se spadnete dvou. A Michal dojel s časem 2 minuty 13,65.